1. U konce s dechem právě sportovali. To chce obrovský potlesk, protože když jsou u konce s dechem, tak se vydávají na 5 km. 4, 3, 2, 1, start! Díky zelené kapičky, to jsou červené jahůdky, odstartovali. 3, 2, 1, pravdová startována. Kombinovaná štafeta, vidím tam. Zeřetka, jedna medaile. Dojďte! Samozřejmě dům dítě mládeže Modřany. Štafeta u konce s dechem ještě není v cíli, protože počítáme až čas 4. Martina Baláka. A Mirek Pražma a jeho týmový kolega Jan Stodola uzavírá štafetu. DDM Modřany neuzavírá ještě jich